Český svaz chovatelů, základní organizace Litoměřice Žitenice, pořádá pod záštitou starosty Litoměřic Ladislava Chlupáče propagační naučnou výstavu Děti a zvířata Litoměřice 2018. Výstava určená dětem ze základních škol i školek, ale také široké veřejnosti, proběhne od 8. do 10. února na výstavišti Zahrady Čech a nabídne expozici králíků, drůbeže, exotické ptactvo, kočky, akvarijní rybičky, psí agility, králičí hop, projížky na koních, soutěže a hry pro děti a mnoho dalšího.